Volku, jedeme. Starodávný kraja. Ljubicu, ne, ne, aby nejstřík. Já myslím, na co budeme jako že zpívat na zkoušce. Co oni si řeknou, to možná jedno, asi to co? No, no, jsme máme natáčeli. Asi to jsme akorát natáčeli, že musíme to, co umíme my spolem, děcka. Milunka. Hej, chopali, já muž tři má věci, nemohli vykopat, nemohli vykopat do polnoci. Za vychová občas, to, že nedostaneš kamarádskou cenu, neznamená, že to tam nebude vůbec, rozumíš? Ne, je to překvapka. Dobré, pojedeme znovu. Ano, děkujeme ještě jednou.